Dále, co mě napadá v souvislosti s krajským zastupitelstvem. Málo se využívá zákonodárná iniciativa. Dovedu si představit velmi mnoho zákonů, které je potřeba prosadit. Nebo se alespoň o nich začít bavit. Například jsme pro znovu zavedení trestu smrti. Jsme přesvědčeni, že za brutální vraždy na malých dětech nebo seniorech nemůže následovat jiný trest než trest nejvyšší. Já už zase slyším ty nářky pseudohumanistů, kteří říkají, že to nejde, že jsme vázáni mezinárodními úmluvami a podobně, ale ať se každý vcítí do pozice pozůstalých. A konec konců my sami občané bychom měli přece rozhodovat o tom, jaké zákony zde budou platit. Proto navrhujeme referendum, aby tedy bylo vyhlášeno právě ke znovu zavedení trestu smrti. Ať se lidé vyjádří. A když už hovoříme o referendum, no, byla to právě dělnická strana, která prosazovala už od prvopočátku zavedení přímé volby prezidenta. Nakonec to převzali ostatní politické strany, byť říkali, že to nejde, že je to zásah do ústavního systému a podobně, ale konec konců to není první ani poslední případ. Všichni ti, kteří nás před lety označovali za extremisty, za neonacisty, za rasisty, dneska bez skrupulí kopírují náš program, přebírají naše programové body jenom proto, aby se udrželi zase u koryt. Naprosto jsou to prázdné kopie, které nás kopírují, které ví, jaké jsou nálady mezi lidmi a snaží se za každou cenu chytit těch funkcí, aby měli zase na 4 roky klid.